začíná ten nejlepší. Petr Kornova. A jedeme dál. Rok je známý svýma rychlejma a dynamickýma jízdama. Na nic nečeká. Hodně těžké. 18-metrové kole. Tady je triků. Naprosto neuvěřitelné triky. Maximum, co se dá dělat. Ve vzduchu na... Uprchlíky. Sajčo, Andy. Další originální věc. Nejlepší dovolcení. To bylo hodně pěkný trik, při kterým jde fakt dlouhou. Je tady Džabla. Ukázalo se, že to není tak jistý. A proto nikdo neví, jestli zůstane horním křeslem Michael nebo půjde Rob. Na to si počkáme. OK, Petře, nevadí, příště to zvládneš. A teď se podíváme, kdo z dvojice Adalbert Millero vylepší.